Zdar. Vítám vás u tatové dalšího videa. Dneska se ukážeme, že vlastně budu hrát Demenitiv tramvaj jako simulátor. Jmenuje se Tram. Když to pak chcete napsat, chcete tu hru nebo něco, tak prosím to tam napište a já to proto budu. A, takže jedeme skoro jízdu. Pokud tu hra neskazím. Jdeme. Ne, já jsem to říkal. To že dneska se ukážeme všechny hry, pokud se to stíme. Dáme jednu, takže jako tu hru ohodnocím 100%, že prostě asi je jen tak ohodnocuju. Jo, a jinak jsem vám zapomněl napsat, že vám přeju hezký prázdniny všem a že už jenom asi jo, máte hezký prázdniny a ať se užíváte v klidu a já se užívám pro mě dobře. Mám si přežilo to červený tvrdí. Ale já nemůžu podepřet pak, když se půjde, tak to vlastně odznova tu kol, takže jsem. Jo a zítra asi natočím GTA a tyto obce city. GTA a Liberty City, ale až asi zítra o tom dvou až někde až. Buď dvě, dvě, když mě vedě, tak prosím nevím, či mě to jde. Možná nevím. A když mě ani 8, tak 10 nebo 9 to bude. Takže jdem. Kdyby měla by vlastně poslední zastávka, takže uvidíme, jak to bude, vlastně jak to dopadne. Nějakou tady mám asi 60. Dobrý. OK. Tak co bude? Tak, chci skupit. To je něco zase, až myslím. Tak, štvou. Jsem tam dal červený, jak nás chvíl. Já už to ještě co jenom dělal. Jedu, ne! Dobrý, my jsme to dal. Nebo červený. No to nic, jsem ještě zase takhle, tak ještě by asi jedna. A jinak dneska je docela velký vedro, co? Dneska se bude asi koupat v bazéně. Máme melona, grillujeme. Takže se to prolaze fakt uznám. Zase, něčeho to hodí. Tady se mám. Tohle to je vyroba, tak se mění. Tak už jen dobu trošku, to je konec. Tak.
Este poema no es como no me trae. A ver si se retrandae. Toto zase, co tak ne. Takže teď si dáme autobus. Mě to bude stejně, takže je to autobus zase. Tak ok. Jinak teď se budeme z toho pozornější. Ok, teď jdeme rychle do Toma a pak nakonec pohoda videa, protože to video bude tak 10 minut skoro. Dáme mu to najíst a všechno, co potřebujeme. Takže pokud jste tomu dobu aspoň 3 lajky, tak této video bude tak 10 minut a jenom od Tomovi.
to je. Teprve 4 tebe umíme. Koupím to k pití. Můžu jo. Já si myslím, že můžu. To je. Co to je? Tak já zase bych se něco stál. Chce spát. Takže OK. Pro této video bych chtěl ukončit. Pokud se těm líbilo, nezapomeňte dát like a nezapomeňte, pokud dáte aspoň 3 lajky, tak tady bude této video a to bude o tom a bude tam 10 minut a zítra nakončí buď ve 2 a ne, buď, když ne ve 2, tak v 8, než ne v 8, tak okolo 10 hodin tam bude video z GTA Liberty City, takže to je konec a